Takže já už jim čo. Ahoj, táto. Dáme si takhle hlavičku na úvod, jako vždycky. No, teda ne zrážku, jsem tam máhle jenom takovou hlava. Jenom takovou ťukačku, pojď ještě jednou. Takový jenom. Tak, výborně. Tak, dneska máme 2. února a my jsme se... 10. února, pardon, já se to poplet s měsícem. Máme... Jsi říkal, že 2. února už díky bylo, to jsem byl u babičky. Díky Šimčo za opravu. Dneska máme 10. února a my jsme se zcela netypicky vypravili v sobotu na vlaky, což se nám většinou jaksiž nestává, většinou býváme v týdnu. A vydali jsme se do stanice, kam jsme se už chtěli jaksiž dopracovat dříve, ale něco nám v tom zabránilo. No, to náladí, kvůli kterému jsme museli udělat toho Lego City vlaky. Tak, takže díky tomu vlastně těmto povětrnostním podmínkám vy jste měli možnost zase vidět naše video, jak stavíme tratě Lego City. Mm. Každopádně, Šimčo, teď jsme tam, kde jsme chtěli být, a sice? Jo. V Horních Meškovicích, teda v Horních Počaplech. Ty jsi to poplet, ale to nevadí, protože já to taky občas pletu. My jsme v Horních Počaplech a toto je stanice, která se nachází kousíček vlastně od Hněvic, kde my jsme už taky točili. A vi? Od Dolních Beřkovic. Od Dolních Beřkovic. A ty Beřkovice zase tam je taková nitka, jako já nevím, jak to dneska s tím dopadne, ale něco se tam asi stane v těch Beřkovicích. A... jsme ve stanici teda Horní Počaply a tato stanice je pro nás taková zvláštní a tajemná. Tím, a Šimča to řekne. Tady za náma je elektrárna. A tam má někde vzáda dýmá. Tady je normální dvojkolejná, tak prostě jak je v Sedleci nebo tak. Ano, Šimi. A je vlastně jako, že je peron, koleje a peron a zatím je ještě jedna kolej z té elektrárny. Přesně tak, je to taková tajemná a zvláštní kolej, po který se sunou vlaky, který vozejí uhlí z, teda do elektrárny a potom zase prázdný vagony z elektrárny. A doufujeme, že něco uvidíme, protože to by bylo strašný zážitek. Přesně tak, takže my jsme sem vyrazili a do tuhle stanici jsme si vyhlídli. Vlastně, když už jsme byli v Hněvicích, tak už jsme to věděli, protože ona vlastně začíná tamhle směrem dál v Hněvicích a celou jednu stanici z Hněvic až sem do Počapel se táhne vlastně jenom tahle speciální kolej pro ty vlaky do té elektrárny. My jsme neřekli, Šimčo, jaká je to elektrárna. To je v Hněvicích, ne? Ne, tady ta elektrárna. To je tady Mělnická? Je to elektrárna Mělník, i když ona tak jako úplně není u Mělníka, ale je to prostě elektrárna Mělník. Šimčo, musíme si střihnout ještě takovou jednu pro nás zajímavou a řekl bych pro Čechy typickou a důležitou věc. Když jsme sem jeli, co jsme jeli a není to tady daleko? Hří! Ano, takže my jsme i poblíž slavný český hory Říp, která se nám tam vynořila a její vrchol byl tak trošku v mracích, no, ale vypadá to, že... možná trošku v mlze, ale když jsme sem jeli, tak byla mlha, ale teď už není mlha. S tím souvisí, že se mi tak trošičku splnilo to moje přání z těch Českých Budějovic, aby už bylo konečně teplejš, tak dneska jsme to chytli, že opravdu nějakých těch 10 stupňů možná bude, takže už nebudeme tady mrznout. Šimčo, pro začátek a na úvod stačí, úkoly a cíle pro dnešní šocení jsou jasný a ještě si musíme samozřejmě dát pozdravy fanouškům, takže ty začínej. Já zdravím Jakub, Tyčka, Vlaky a Matěje Blechu. Tak. Pak tam máme něco jakoby nakonec, to si necháme ještě nějaký společný pozdrav. A já tam mám nějaký naše dva obrovský mladý malý fanoušky, který mají něco společného s Beřkovicema. A my jsme to tady se Šimčou hledali a nevíme, jestli jsou dolní Beřkovic nebo horní Beřkovic, nebo jestli náhodou neexistují nějaký Beřkovice jenom samostatní, ale my jsme žádný nepotkali. Podle vyhledávání v mapce. Takže je dost dobře možný, že jsme strašně blízko od vás dvou, kluci. No. A my zdravíme Marečka a Aleška z Beřkovic. Takže jestli jste tady někde poblíž, tak se to trefilo úplně nádherně. No. Tak, takže to je ještě pozdrav pro tyhle ty naše dva malý úžasný fanoušky, který mají moc rádi naše videa. A Šimčo, pak tam máme někoho, kdo chtěl pozdrav od nás obou. A já to nějak odstartuju a musí se to povíct. Takže my společně se Šimonkem zdravíme dva šotouše. Jestli je to takhle správně, asi je. Asi tak je. Protože Nikola, teda jako vidíte, tak prostě je... Nik je dvojka šotouš, no. Takže jsou to asi dva šotouši. Tak, pro začátek všecko, my se jdeme nachystat a určitě se tady za chviličku něco objeví. Jo. Užívejte video, mějte se krásně a my jdeme na vlaky. Čau. Čau. Máš všecko. Vlky. Taštička tam je. Brokyho tady. No, taštička tam je. Ta se bude dneska hodit. Tak. Ale jdeme... šiltovku jsem se ještě nemohl. Já mám takový tušení, že za chviličku se něco objeví, čo, už musím končit. Jo, čau.
No a my začínáme ve velkém stylu tady v Horních Počaplech Berlínerem. Takže EC171. Berlín-Grinwald. Jo. Tak už je kvíkačkou. František byl asi schovaný na druhé straně, Šimonku. Byl to František. Aha. A je tady osobáček. Ústeček do Ústí. Ústeček do Ústí? A kopají nám tady zábory. O, pán tam študuje něco v mobilu a nás neviděl. Škoda. Tak budeme jít jenom takovýhle ústečáky, jenom ústečáky, protože půjde tady ráno ještě jenom nějaký Ústí, Kralupy, Lovosice, Masaryčka, večer v 9 tady Neratovice, asi Kralupy nebo co? Ne, nebo ne, spíš Neratovice Ústí asi a ještě nějaký, ale jinak tady jezdí skoro furt takovýhle. No. Šimčo, nerad tě přerušuju, ale dáme naše specialitka závorová. Neustále klapé. Jako mě to strašně připomíná. Kámo, já ti něco řeknu. Podle mě jede něco z elektrárny. Já tam něco vidím, já to stopnu, ale mám veliký podezření. No něco tam je. A nebo to je zatím osobákem. No každopádně chvilku počkáme a dozvíme se. No tak chvilinku, zatím osobákem závody opravdu nešly nahoru a máme tady Šimi. Asi LVčko. No jo, LVčko jeso. A mě to, ten zvuk těch závor strašně připomíná jako nějaký hodiny. Klapou nám tady hodiny na přejezdu, je to no. Tak? Tak co? 363, 051. Čau. Čau. Takže Šimčo, 363, 051, musíme si zapamatovat a hlídat tohle ESO, jestli se ho dneska ještě nedočkáme. A teď to doklapalo, takže jsou závory nahoře. Si dáme osobáček, který přijede pro změnu od Ústí, ale chceme vám ukázat takovou specialitku, o kterých se tady pořád dohadujeme se Šimonkem, že když spadnou ty závory, tak tenhle ten... Je to možný. Říkali jsme si, že to bude možná jediný vysvětlení, protože za chviličku spadnou závory. Trvá to tady celkem dlouho, než se objeví ten vlak, takže máme dost času. Ale závory spadnou, a výstražník přestane cinkat, ale jenom tak divně klapá, tak nevím, jestli to má nějaký význam nebo ne. No, a tohle je ta záhada. Myslíš, kdyby to někdo věděl, že by nám to napsal do komentářů, co to znamená? Protože my jsme nic takového nikdy nezažili. A nevíme, jestli je to omyl, anebo jestli je to schválně. A je takovýhle starý, ty mám rád. Každopádně tamhle z oblouku už máme ten osobák, takže ten nám do... sem dojede a my si ho pak dáme na vody. Tak za chvilku už by se měl rozjet. Ústečák z Ústí. Člověče, Šimčo nemá tam náhodou? Má. Děkujem. Má tam Masaryčku, děkujem, díky moc. No tak pána, máme úžasnýho, toho si musíme zapamatovat. Ten by mohl se zase vrátit zpátky do Ústí. 0,50, ano. A nebo 51 tam byla. Asi jo. Šimčo, pojedou dneska nějaký náklady. Pojedou. Teď ještě natočí tady rovnou tu kolej. Máš pravdu, Šimonku, to jsme chtěli tady, my jsme se teď přemístili už na ten druhý peron a chtěli jsme vám natočit, že vlastně kvůli tomu my jsme sem jeli, že vlastně je tady tato stanice. Je to jediná stanice v Česku, kde to takhle mají. Je to možný, Šimonku. Možná ještě někde za Plzní v Ejpovicích nebo kde. Tak tam to možná taky mají, ale tady to je jedna z těch dvou nebo se tržní stanic v Česku, který to tady mají. Určitě se můžete kouknout třeba zpětně na video z Hněvic. No tak já to dopovím až po tomhle z tom vlaku. No a tím vlakem je další Berlíner, takže EC174 a další Berlíner. A koho pak tam máme?
Bronco. Já to můžu dopovědět s tou kolejí, právě tamhle, co mizí Berliner, tak tam o tamtať z Hněvic přichází vlastně ta kolej, která se používá pouze a jedině proto, aby tady přes stanici Horní Počapli až tamhle dozadu dojela do té elektrárny a poté se vozí to uhlí. Takže Šimčo, my pevně doufáme, že se tady dneska nějakého vlaku na téhle speciální koleji dočkáme teda. Jo, a já ještě řeknu jednu věc s těma i pobuďcema. Ano. Když se podíváte na naše starý video, myslím si, vlaky Praha, Plzeň, Pica, tak tam, jak jsme byli v těch i pobuďcích, tak tam jsme ještě viděli toho čtyřkoláka. Nebo to bylo možná na dní železnice, nebo nevím, ale prostě jsme tam někdy byli. Ne, vraceli jsme se o tam teď, máš pravdu. A tam taky byla nějaká, jakože byla takhle dvojkolejka, byl peron a za ním možná byla ještě jako jedna kolej pro nějakou krabičku tam nahoru. To máš pravdu, ano. Někam jako jinam, jenom pro nějaký... Že prostě lokálka. Ze stanice běží kolej, která potom ještě někde časem odbočí trošku. No, máš pravdu. Že, ale až za peronem. Ale neviděli my jsme tam totiž tu barču, co táhla nějakou tu páru tehda. Jo, no. Možná jo. Možná, že to byl ten čtyřkolák zrovna. Možná to byl ten železnice, to si úplně nemyslím, ale podle mě to bylo vlaky Praha, Plzeň, Pica. Já si myslím, že máš pravdu. Tak, takže tolik. Starý video ještě s maminkou. Tak. Já tam stál v Dobřichovicích to EP Cargo. Přesně tak. Takže tolik o téhle koleji, prazvláštní kvůli kterými jsme se sem vlastně i vypravili. A pevně doufáme, že snad tady na ní dneska něco, uvidíme. No, protože my jsme se měli jít, ale místo toho jsme točili to Lego video, protože ano. Bylo to náledí, ano, tak jsme, ano. A tehdá, to se budíru, tak tehdá, a to kvůli tomu náledí, jsme nedopracovali, takže dneska jsme konečně tady. Jo. A my si tady pošutíme cyklistu. No je to naprosto neuvěřitelný, protože to, co jsem si před chvíličkou přál, se snad normálně splní támhle vzadu. Už se pomalinku vyšoupává nějaký čedý kargo z vagónama z elektrárny. Tady je jako fakt dobrý místo, podle mě tady vlaky z té elektrárny, o tamtať. Co tomu říkáš, jak dlouho to je? 5 minut? Asi. Neuvěřitelný. My asi zůstaneme tady, protože tady je takový jakoby výklenek, přes který my dobře uvidíme. Kdyby jsme byli na peronu, tak by to bylo horší, ale tamhle vzadu už to ESO jede. Neskutečný. Krokyho. Za chvíličku se. Všimně, až ten náklad přejede, tak ještě můžeme poštětit traktor, který se tamhle, slyšíš ho? Jo. Který už se tamhle blíží k spadnutým závorám. Takže hochu, tamhle už mu něco bliká na návěstidle. Za mnou. Ale to, pro co jsme sem šli a co jsme si chtěli tady zažít, je tu. No. Výběr náklad elektrárny. Takže ESO, který táhne asi prázdný inofrajty. No. Z elektrárny Mělník. Na klásku někam do dolů severočeskej. 363 050. Děkujem. Čau. Díky. Díky, kluci. Já to ještě rychle otočím. Tamhle už se to začíná hadit. A míří to do Hněvic. Čímčo, Hněvice, čekací kolej, pamatuješ? Pamatuju. A KDS Express, nebo jak se to jmenovalo, to byl zážitek, to byl jeden z našich nejlepších vlakových zážitků. Když se nám tam objevil ten Sergej. Famózní věc to byla. Tak, takže my máme tak trošku splněno. Vlak z elektrárny je tady. Takže doufejme, že bude i do elektrárny. Jo. No a teď si Šimčo, pojď pošlit ten traktor. No. Pojď, třeba houkne. Ne. Jo, proč ne? Pojď se zavávat. Děkujem, čau. Šimčo, pojď, jde si dát placáčka, protože traktora pošocenýho s pozdravem v našem repertoáru rozhodně ještě nemáme. Co jo? A tady Dobičko, první do Děčína. Takže první dnešní Labe, to si tady dneska ještě asi párkrát užijem. No.
Maršan, děkujem. Vítám tady pěkně dražku. Dneska, jestli dneska pojede se ten pršík s tou červenou tabulkou, pamatuješ si ho? Ta 15. Jo. No, uvidíme. Tak. Já si pojede jak rozdražím závích. Uvidíme, uvidíme. Jíme. A je tady zase. No, je tady první dnešní kruž nahor a ku podivu, není vůbec vektronem. No. To je překvapení. Děkujem. Díky. Tři, sedm, jedna, nula, nula, tři, takže trojkovej nebo třetí bastard. Uvidíme, jak to s těma krušnohorama bude. Šimčo, ty jsi to studoval, co nás čeká ještě na grapu, teďko, za osobku. Za osobku opustí, nás nečeká nic až ve 12. Teď jenom řeknu, že je něco kolem 3:45. OK. A ve 12:28 až tady má být labíčko z Děčína. A mezi tím je jenom osoba pustí roudice, aby jsme ještě spršet roudicí, nebo asi za roudicí, jak už jde víc ke Praze, takže nás se to netýká a od Prahy, myslím, že tady je jediný 12.06 Krušnohor. No tak uvidíme. Uvidíme, jak ten sobotní provoz dneska zmáknem, no. No. Zatím žádnej klasický náklad, kromě toho uhlí jsme neměli, uvidíme, no. Třeba se je dočkáme. Ona bude polední pauza totiž mimochodem, takže je možný, že zase až něco odpoledne. No. A je tady zase Krušnohor z Prahy do Chebů. Tak do toho trošku z ospalého sobotního poledne si dáme Krušnohora, který zase není s vektronem. No. A je to ta 15 červená tabulka? Ne. Jo. Krátá malá mávačka. A je fuč. Tak. Šimčo tady křepčí, protože my už tušíme, co se na nás žene. A je to, Šimonku? Unipedro červený brýlovec. No počkej, aby to nebyl Orlen náhodou. Nejsem si s tím vůbec jistý. Orlen. Já si myslím, že to je Orlen. A nebo Unipetrol. Je to Orlen. Orlen. No tak sláva. Díky. Díky moc, čau. Šimčo plazák, protože konečně máme tady asi po hodinu a půl první nefalšovaný pořádný náklad na koridoru. No, a je tady hlavíčko. Řídí se na Prahu. 162. Šest vozů, jsou to tady nějaký peršani a bastardi dneska prazvášní. My jsme ještě neviděli dneska, viděli jsme vektrony. Ale na Berlínerech, jenom na Berlínerech, takže Berlíneři zatím dneska nejsou, teda Vektroni. Ines, Vektron! Šimonku, ten je zbouranej, ten myslím, že nejezdí, ale já si myslím, že to je nějaký unipetrolácký. Nebo Unipetrol, tak já myslím, jak už je červen, tak to je buď to Unipetrol nebo SDčko. Já si myslím, že to bude... Čověče, co to je? Cargo Motion! No cože? Nebo, ne, Unipetrol, ale nic, škoda. Třicet vagónů, takže další cisterny, takže dnešní náklady zatím jenom Unipetrol. Tak za chvilku, a je tady asi nějaký Berlíner. Za chvilku bude osobáček, ale předtím tady máme Berlínera. Berlínera, jo. Co? Pedíkem. Ale pozor, ano, dostali jsme to. Jo, je to Maďar, už je spousta hodin. A jo, to je Maďar, Maďara bych někdy chtěl. Tak nakonec jsme se pozdravu dočkali a tamhle vzadu už bude někde ten osobáček. My čekáme, jestli se nám náhodou nevrátí ten náš Fíra sympatický, který nás tak pozdravil, no. Ale možná, že to ještě on nebude. Dozvíme se za chvíli.
No a teď ten osobáček, který nám tady doplachtí. Ale jestli to je on, člověče. My jsme úplně zapomněli na toho Maďara, takže Šimčo potom pojede ještě odpoledne zpátky určitě. Ne. A podle čísla je to nějaký jiný, tuším, že? Nebo není? 50 nebo 50. Ne, je to jiný, je to jiný. Je to jiný. Děkujem. Mávačka trošičku. Díky. Tak, dobrý. Takže FAček. Na lince S4 do Ústí nad Labem. Máme tady rok výroby, Šimča to tady šehne, prohlídne. Otočíme 2008. Tak. A tady osobáček. Takže další ústečák na Masaryčku a za chvíli budeme mít v zádech i Berlínera nějakýho asi. Díky. Děkujeme moc. A závody nám pořád cvakají za zádama, takže za chvilku bude Berlíner a půjdeme na něj. No a hnedle po tom osobáčku je to opravdu Berlíner. Uvidíme, jestli už se nám nevrací náhodou František, potažmo Frantíček. No, a tenhle, z Prahy do Kýlu. Tohle je Kýlák, takže snad ten nejdelší Berlíner, co může být. No. A je to Frantíček. Pozdravu se nedočkáme, ale Frantíčka máme. Šimčo, konečně se tamhle v oblouku něco zjevilo, takže ty závody budou bimbat i pořád. Takže nastrží vlaky. Takže... To je strašně někde u Dánska ten kýl. No to je až úplně u moře někde. No. Člověče, jede dřevo. Ale co to tahne? To vypadá, že to není černý kargo mašina. No, já jsem úplně u vytržení. To nemá znak ČD Cargo? Počkej, co to je? No to já nevím, ale já už mávám. Tak až jako taky, ale jako... Hele, to je opravdu ČD. ČD nějaký Pershing asi? Co jsme to viděli za... co jsme to viděli za raritku? Čau, čau. 163 080. Počkej, Šimčo, vem to pomalejš a já jsem z toho úplně u vytržení, protože nevím, jestli jsem takovouhle kombinaci někdy v životě viděl teda. Ty se vykašlej v klidu, jsi do toho moc položil. No, ale v Reliči magazínu jsem někde podle mě čet. Ano. Že Černý Cargo kupuje Peršany a ESA jakože od Českých drah. No tak když Český dráhy tam furt spouty Vectrony, tak někam ty mašiny asi musí jít potom. No, protože asi to. A prostě oni možná buď toto přebarvěj, nebo to nechají takhle a dají jim tam jenom logo. Takže tohle to bylo asi jenom nějaká zkouška, tak, jako jestli tohle od osobky ESO zvlády tahat náklady. Takže tohle bude jeden z Peršanů, který se zřejmě stane následně majetkem ČD Carga, anebo prostě bude v ČD Cargu potom. Podle mě ho nebudou přemalovávat, protože to by musel jeho trošeného přemalovat a... Nějaký polep jenom třeba. No. Tak tam asi dají jenom znak jako ČD Cargo a bude to jezdit. Takže zase máme hru zajímavou ze železničního magazínu a hned. A hned jsme ji viděli na vlastní oči, prostě tu zajímavost. No, jak v Kladně, tak teďko, to je prostě náhoda. Paráda. A máme tady Metrans. No je tady něco, co tady ještě dneska nebylo, a sice Metrans. Jo. Taká mávačka, dva kluci tam byli. Čo?
Že říká bacha druhá strana, protože jsme si nebyli jistí, jestli je to Labe od Prahy, anebo něco jiného. Není to Belgičanka? Není to Belgičanka. Možná, že to nějaký ten šestikulák, nebo co to je? No a VTčkovej. Je. Tak konečně nějaký uhlí taky, který nejde do elektrárny. Máš možná pravdu, jestli to není ten AVTčkovej šestikolák? Uvidíme za chviličku. Nebo to je PKP? Děkujeme moc. PKP Cargo a samý uhlí. Na tyhle vagony my máme teďkon šestý, ne? Jsme je teďkon několikrát za sebou viděli, tyhle ty modrý PKP Cargo uhláky. No. Otázka, jestli je to uhlí nebo nějaká struska, nějaký odpad, nevím. Bylo to takový jakoby jemňoučký. A přejezd pořád cinká, to znamená, že za chviličku tady bude asi to Labe. A teď tady máme Labičko. No to teda sviští jako blesk. Praha Jičín. A konečně Otík. Díky. Děkujeme. Tak, už asi půjde nahoru a je to všechno. A teď tady máme Krušnohora. Tamhle máme nějaký předšotouše. A tady si dáme ještě jednou. Šimče je ve vředu, protože tamhle opravdu na tom návěstidle se udělalo volno. A my už jsme si mysleli, jestli to náhodou nebude teď. Protože prostě tam si pamatuju, že tady celou dobu autovol, ale tam ještě 20 minut předtím byla výstraha, jako prostě, protože výstraha, a teď tam padlo volno, že tam asi něco musí jet. Uvidíme, jsme napnutý. Tak máme tady druhý kousek, Šimi, do elektrárny. A ještě jedno překvápko potom. A ještě mám tady jedno překvápko, protože tady na to nejsme sami. Máme tady kolegy ještě. Uvidíme. Ale je teda pomalinkej. Ten jde úplně krokem, Šivčo. No. Trvalo nezvykle dlouho, než se objevil. A teď ještě otázka, jestli to není ta 0,50. Díky. Ne, 0,28/3 SO. Díky moc. Takže 100% je uhlí do elektrárny Mělnický. Skutečně dlouhý vlak. A tohle je to pro uhlí. Tohle je to pro uhlí. Určitě. No tenhle, že mi tenhle byl určitě delší než ten předchozí, teda bych řekl. Tak možná i pojedeme zpátky. Jo. My se splněná dva vlaky do elektrárny máme jako na sebou. Ale zpátky by mohly, protože jako... Ještě něco třeba poveze, no. No, protože jako možná to netrvá úplně moc dlouho, ta vykládka. No to spíš možná čapne prázdný a poveze. No, nebo možná hned čapne prázdný. Uvidíme. Tak my jsme na pozicích a po nákladu z elektrárny. Zrovna jsme se Šimčou tady říkali, kde jsou ty ČD Cargo Truxy. Tak jo. Jeden je tady. No a jak jsme měli od babičky, tak jsme zrovna v Řadavnicích jednoho viděli, protože je to s uhlákama. Tak jaký to bude?
Díky. Je nadšenej, protože já vždycky říkám víc šotoušů, víc pozdravů. No. tak to zafungovalo pěkně. A já jsem skákala jako takhle, no to není sešlo. A po parádním Traxovi další Krušnohor. Jo. Pojď trošku stranou. Díky. To je ta trojka, ten krás. Tato fíra je dobré prostě. No, vypadá to, že je tady naše dvojička kralupských brejlovců. Teď je nás tady tolik, že se sem snad ani nevejdem. PKPčkovej, už pískaj. Díky. A prostě jdu PKP kargo uhlí. A je tady lavičko. Díky. Zase 6 vagónů, dneska jsem chtěla ptáši a 6 vagónů. Tak za náma tady pobouchává zase ten přejezd, což neznamená nic jiného než Šimčo, že to vypadá na... Další náklad, jak trvem? No bude to asi vetránc. Je to tak. Díky. A jaký pořádný blikačky. Děkujem moc. To je nějaký pěkný nový. A po druhý metranc. Vypadá to, že i po druhý hodině to začíná celkem jako... To vy jste žvali v újezdě, podle mě tam byli dva nebo jeden. Začíná v újezdě. A máme tady hodně petranc. Za náma Elefant! To jsou ty vizory, co jsem dneska potkal. No tak paráda. To jsou ty, co jsem potkal dneska. Děkujem. No tak úžasné. Obněkčíme ho na pozdrav. Zatím se nám to dneska moc nepodařilo. Díky. Linda. Jo, že svýma lampičkama. Šimčovi lampičky v restauračním voze a aspoň blikačkový pozdrav. A je tady Maďar. Blíží se 4:15, jak říká Šimča. Nemůže to být nic jiného než EC172. Oh. Díky. Děkujem. Teď díky jde zpátky. Šimčo zvlakl restaurační vůz v maďarském vagónu. To jsem jak ty říkal, já si těmhle taky chci projet jako. Projel by ses, byť? No, maďarské mary. Musíme. Možná by tam měli i langoše. Wow, kdyby tam byl langoš, musíme se někdy projet. No, hlavně i maďarské má to. Šimča mi dáme zdrhnul, že prejde dál, protože tady máme jeden rozjezd City Elefantu. Šimčo, to byl...
To byl pozdrav na druhou trošku. Byl pozdrav na druhou. Jo, na druhou. Výborně. Tak osobní doprava si to odezdila a máme tady náklad. Jo. Díky. Díky moc. Všichni na pozicích a premiéra Uhelky dneska. Jo. Ta tu ještě dneska nebyla. S nějakým menším vláčkem. Díky. Děkujeme moc. Šimčo jela Slavie Praha. Měl tam krásnou vlaječku Slavie. A je tady hlavničko. Šimčo, ty hopkáš. No. Wow, to je zase ta 15. Oh, ne, 36. A další elektrárenský náklad. Takže dneska po druhé, asi už naposledy, výjezd vlaku z elektrárny. No. Ještě se snažím tady doprovodem. Není to LBčko jenom? Ne. A jo, to jsou bílí jenom, frajte, já jsem myslel, že to je ta zeď. Jo. Díky. Díky! Aspoň tady máme důkaz, že ti, který přivez, tam nechal a zase nějaký jiný odváží. No. Že bílí jsme dneska ještě stopnou neměli. Určitě ne. Real Cargo Group. Tam měl nějaký označený. Šimčo, otočíme to, protože tady bude ještě Krušnohoř. A co je druhá strana? Ale tak oni neměli jeden interjet, oni měli jeden normální. Myslíš, já jsem si ani nevšiml, já jsem koukal po mašině a mašinka byl zase ten Bastard trojka, ale Fíra už byl asi jiný. No. A tady je hlavíčko. Díky. No, Krušnohor. Krušnohor. A zase ten krásnej blikačkový pozdrav. Bastard s tou 15 červenou tabulkou. A zase super blikačkový pozdrav. A máme tady zase. No, Šimčo, abych tipnul dneska po druhé. Unibetrol Electron. Není to Orlen, jak jsme to trošku nebo předtím popletli. Je to Unipetrol, no jo. My máme zhruba 16.20, přišli jsme si na poslední část našeho tady dnešního vejletku do Horních Počapel na opačný peron, to znamená, budeme blíž tamhle tomu oblouku, který je vzadu, ale teďkon pozor, vrací se nám Šimčo, ten Trax, to není jinak možný, čili Cargo Trax. A možná z oblouku vidím taky nějaký světílka, až před ním ještě. Máme ho tady? Jo. Díky. Díky. Ano, taky jsem ho zahlídl.
Ale podle čísla si myslím, nejsem si jistý, ale řekl bych Šimčo, že to nebyl ten samej. Možná, že to byl nějaký jiný. Aha. A tam je tím řádu přest, o kterém jsme nevěděli. Ano, a jak jsme se pošoupli sem, tak tamhle vzadu ještě je nějaký další přest, protože jsme ho slyšeli teďkon krásně bimbat. No. A je tady lavičko. Podvečerní. Mm-hmm. Otík se vrací, jestli dobře vidím. Děkujem. No za soumraku to vypadá, že tady máme metránc. Třetí. Třetí dnešní, Šimčo. Asi máš pravdu. Asi jo. Což znamená jediné, uhelka nebo hrbatka. Není to ani jedno, ani druhý, Šimonku. Je to třetí ESO, který mu to jedno světýlko míň svítí. Aha, ono to učilo úplně jak to. Ale učilo to pro mě. Tyhle tři poslední, jo. To je nějaká specialitka. Ty, to, co bylo na těch plackách, ty placky už jsme viděli, ale na tomto ne. Nikdy. Tak, jsme neviděli. Ještě možná bude osobáček a nám se to pomaličku... Chýlí ke konci. Protože už tady máme jenom hočku. No to ani ne, Šimonku, to míň, mnohem míň. Aha. No, máme tady na odjezdu do Ústí nad Labem. Osobáček. Hele, tohle je ta 50, Šimčo. Díky. Děkuji moc. Tak konečně je to ten Fída, který nás tak krásně pozdravil. Vyšel na Prahu a zvládnul to i teď, když se vrací do Ústí. Šimčo, pojede ta Belgičanka. Doufejme, že jo, ale nemůžeme jít až do 6. Já si myslím, že my ji dneska nezvládneme. Uvidíme. Protože bude jezdit až po 6. Právě. A je tady asi náš poslední dáček dneska. My jdeme do finále, protože už musíme končit, aby jsme se dostali taky domů. Ale Šimčo, vypadá to, že to zase není ČD Cargo mašina, ale je to ČD. Aha. Díky. Děkujeme moc. Další, perší. ČD Cargo Vagorama. Jsme měli bonusů hodně, dneska asi bohužel žádný nebude, protože my musíme vyrazit, máme to ještě dalekou cestu domů a nechceme jít úplně pod mě. Skoro hoďku. Díky, že jste se koukali, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Laky. Čau. Čau a možná, že to bude zase nějaký zahraničí, co ty na to, Šimonku? Možná, že ano. Jo, tak uvidíme. Možná každopádně... SK, možná PL. Vypadá to možná na SK. Tak, pro dnešek všecko, mějte se krásně a čau. Čau. Tak musíme si ještě jeden bonus dát teda. Tak ještě aspoň malinkatej bonus tady od závod, když jsme došli k autu. Asi pojede osobáček, tak si ho za chviličku dáme. Šimčo, jak to vypadá? Zatím nic. Od Prahy? No tak pojď rychle. Vypadá to, že to máš žárobičkový světýlka. Pojď sem ke mně. Šup, šup, šup. Tati, vypadá to, že to máš žárobičkový světýlka. Šup, šup, šup. Zůstaneme tady. Počkej, tady už. No to není. No to je bude náklad, Šimonku. No tak přeci jenom jsme se dočkali bonusu. Je to kargo, čede? Ne, není to... Není to kargo, je to zase nějaký berliner.
záměr, krásně tam svítí restaurační vůz. Akorát jediný, co jsme dneska neměli, byla Vindebona. Ta pojede možná ještě někde pozdějiš. A na druhou stranu osobáček zase zpátky na Prahu. To už je naozaj bodka. Jo, kluky mám, tašku mám a náklady z uhlí taky. Super. Z elektrárny. Tak ještě jeden. Ještě jeden bonus. Museli jsme... Je to černý kargo? Ne, vypadá to na metránc, museli jsme vyletět z auta, aby jsme si ho ještě dali. Ještě jeden metránc dnešní. A poslední slova? A to už asi opravdu poslední. Tohle je opravdu konec, protože jdeme do auta. To je v těch tak čau. Tak čau. Ale tak čau. Ale čau. Ale čau. Ale čau.